Dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího podcastu Alice Check. Moje jméno je Honza Březina a o čem se budeme bavit? No, proběhla úvodní keynote nebo prezentace, chcete-li, na konferenci, která se jmenuje WWDC, což je akce, kterou jednou za rok Apple pořádá primárně pro vývojáře. Při té příležitosti představuje většinou nové verze operačních systémů. Ta akce skončila před pár minutama, a jak už začíná být dobrým zvykem, tak jsem zrovna někde pryč, jsem v New Yorku, v hotelu, dokoukal jsem a nabízím vám bezprostřední dojmy, takže tohle video se za mě jmenuje Proč nejde nemilovat Apple, aspoň mě to nejde. Protože tahle prezentace, kterou Apple předved, mi udělala neuvěřitelnou, ale opravdu neuvěřitelnou radost. Jednak ta prezentace byla mnohem za mě dynamičtější, než co Apple předváděl za poslední rok. Bylo toho hodně, zase toho bylo hodně, nebudu vám říkat všechny novinky, vyberu jenom to, co pro mě bylo takový jako nejosobnější a nejintenzivnější, ale jako mělo to větší spát, bylo to líp odprezentovaný a byl to pro mě trošičku návrat ke kořenům. Ale co je důležité, jsou ty produkty. Ty produkty, které Apple předved, ukazují několik věcí. Za prvé, pokud někdo říká, že Apple už je out a nedokáže inovovat, tak tahle prezentace ukázala, že Apple jednak umí přinést funkce, které uživatelé opravdu chtějí, a za druhý umí přinést funkce, o kterých jsme si ani nedovolili snít, že by s nimi Apple ještě v dnešní době v roce 2019 přišel. Takže je vidět, že šli hodně do sebe, a, a že ten výsledek je super, a že není pravda, že Apple už bude jenom firma, která po vás bude chtít předplatný, už není pravda, že Apple nebude dělat zajímavý profesionální hardware, už není pravda, že Apple nebude dělat displeje a, a spousta dalších věcí. Takže za mě je tohle obrovský návrat ke kořenům, který mi udělal neuvěřitelnou radost. Udělal jsem si tady takových pár poznámek, co mě nejvíc zaujalo a co je pro mě nejdůležitější, a o tom bych chtěl dneska mluvit. Takže první věc Apple vytvořil takový klon iOS, který mu říká iPad OS, a je to speciální edice iOS pro iPady, což si myslím, že je strašně dobře, protože a, tak jak Microsoft se snaží mít jeden operační systém úplně pro všechny zařízení, a za mě osobně to dře. Tak Apple se naopak snaží přizpůsobovat operační systém přesně tomu zařízení aby z toho efektivně využili, což znám, Mac má svůj macOS, iPhone budou mít svůj iOS, iPad bude mít svůj iPadOS, což je uh, verze systému, která je upravená tak, aby využila tady v tom případě 13-palcový displej a, a je nesmysl, aby ten operační systém se choval úplně stejně, jako se chová na iPhoneu SE. To, je, to dá rozum. On se nikdy úplně stejně nechoval, ale byla tam spousta omezení, které padly a já jsem za to strašně vděčný, protože to z iPadu dělá mnohem zajímavější zařízení. Jo? Co mě na tom nejvíc jako potěšilo, funkce, na který jsem nejvíc čekal a splnily se, je jednak podpora externích médií. Což znamená, když už tady mám USB-C, nebo vy tam budete mít Lightning redukci na USB, pokud máte verzi s Lightningem, tak můžete konečně připojit externí disk, můžete připojit USB klíčenku můžete připojit jakýkoliv datový zařízení a pomocí aplikace soubory budete moct manipulovat se souborama. Což byla jedna z nejslabších jaksi věcí v iOS, která rozlišovala práci s počítačem a iPadem. Takže v tomto ohledu, pokud si dneska nainstalujete betu nebo počkáte na podzim, tak konečně budete na iPadu moct pracovat s jakýmkoliv externím zařízením bez omezení, což je bomba. Druhá věc, předělali homescreen, což znamená tu úvodní obrazovku. Konečně tam můžete mít víc ikon, můžete tam, tam mít dokonce widgety, což znamená, když už mám velkou obrazovku, tak ji můžu smysluplně použít. Stejně tak tam máte třeba speciální klávesnice, které zase naopak nezabírají třetinu displeje, což je v případě 13 iPadu fakt jako zbytečný. můžete mít menší klávesnici a větší pracovní prostor. Je úplně přepracovaná práce s oknama, takže tam můžete rolovat různé aplikace, je tam něco jako expoze, jsou tam nový gesta. Za mě se používání iPadu s touto verzí systému zase posunuje úplně někam jinam. A já se strašně těším, až tu betu nainstaluju a začnu si s tím hrát, protože iPad ode dneška s betou nebo od podzima s ostrou verzí systému začne dávat zase úplně jiný smysl, než co dával doteď a to, to už teď to bylo moje nejoblíbenější zařízení od Apple, takže to je vynikající věc. Na hodinky šestá verze systému, spousta vylepšení, o kterých nebudu mluvit. Za mě to zásadní, co Apple udělal, je to, že konečně budete moct instalovat aplikace přímo na hodinkách, což znamená, nebudete muset jít do telefonu, do aplikace a tam si nainstalovat něco do hodinek. Můžete přímo na hodinkách spustit aplikaci App Storeu, a, a, nainstalovat aplikaci, kterou potřebujete, což si myslím, že je strašně dobře, protože aplikace jsou strašně málo využívané na hodinkách a tohle to otvírá novou možnost jednak uživatelům a druhá k vývojářům, takže a, to je velmi dobrá zpráva. V případě iOS a iPhoneu a, tak máme Dark mode, černý režim, to asi všichni čekali, OK, v případě iPhoneu to má velký smysl v tom, že se sníží spotřeba energie, za což jsem strašně vděčný. Jsou tam věci jako třeba čištění fotek, což znamená čištění od duplikátů nebo od špatných fotek, což za mě jako za fotografa je strašně důležitá funkce, která pomůže neuvěřitelnému množství lidí. Je tam předělaný editor fotek, konečně. No, zatímco na iPadu se editovaly fotky poměrně dobře, na iPhoneu se s tím pracovalo neuvěřitelně špatně a přitom existuje miliarda skvělých aplikací, tak teď už i přímo ta vestavěná od iOS tam je. Je tam nová swipeovací klávesnice, za což jsem taky strašně vděčný, protože já, mě osobně se na, na klasické klávesnici nepíše úplně nej, nejlíp v případě iPhoneu. A co je důležité, nepotvrdily se ty rumory o tom, že odpadne podpora iPhoneu SE. iPhone SE je dál v seznamu, takže je vidět, že Apple podporuje starší modely. To je dobře. Jo, pětkový modely smůla, ale od SE nahoru všechny modely iPhoneu budou mít k dispozici iOS 13, což je super. Takže i když jste si třeba SE koupili loni nebo předloni, tak vás Apple nevodřízne můžete používat nejnovější verzi systému, což je parádní. Potom tady máme novou verzi macOS, která se jmenuje Catalina podle kalifornského ostrova, který je nádherný, což znamená, z těch pouští jsme se dostali k moři, zase zpátky tam konec konců začínala ta verze Maverick. A Apple konečně, tak jak slíbil, zrušil iTunes. Což si myslím, že je dobře, protože to byl výrazně nejhorší software od Apple, který kdy udělali. A jsem strašně rád, že Craig si udělal legraci na té kinoutě a začal tím, že vlastně iTunes jsou strašně populární. A že Apple zjistil, že tam uživatelům chybějí funkce, takže tam přidali Safari a e-mail a kalendář a podobně. Což byla krásná ironie k tomu, že co bylo nejhorší na, na, iTunes, je to, že to dělalo miliardu věcí a nic z toho to nedělalo dobře. Takže budeme mít separé aplikaci na hudbu, separé aplikaci na filmy, separé aplikaci na podcasty a synchronizace se přesunula tam, kam vždycky patřila, a to znamená do Finderu. Takže to je za mě konečně systematický řešení problému, který tady roky byl. Já jsem roky říkal, že sorry, neumím poradit s iTunes, protože je to strašlivý software. Jo, a Apple myslí na uživatele, což, což, je krásný, což spousta firm nedělá, takže například nový macOS bude mít funkci, která se jmenuje Find Me, která umožní hledat Maca i v situaci, kdy je zaklapnutý a kdy je uspanej a, a kdy není přihlášený k Wi-Fi síti, což je strašně důležitý. Jo, pokud kolem vašeho zaklapnutého Macu projde někdo s iPhonem, tak přes Bluetooth ten Mac dá o sobě vědět, ten iPhone dá vědět Apple. Všechno je to anonymizované, ale pokud bude vaše zařízení ztracený, protože vám ho někdo ukradl nebo z toho někde zapomněli, tak ho díky téhle funkci dokážete mnohem efektivněji snajít. Což je strašně důležitý, protože ty zařízení stojí spoustu peněz a tohle vám spoustu peněz může ušetřit. Takže to je věc, která je úžasná. A pak věc, o který se už jako mluvilo loni a teď se stává realitou, je projekt Catalyst. Což je zase ukázka toho, že Apple jde na věci úplně z jiné strany než jeho konkurence. Zatímco Microsoft se snaží mít jedno uživatelské prostředí pro všechny zařízení a mít jedny aplikace pro všechny zařízení, tak Apple na to jde z druhé strany. Apple říká, OK, budeme mít operační systém pro každý zařízení zvlášť, a budeme mít pro každý zařízení optimalizovanou verzi aplikací. Což znamenalo, že jste museli zvlášť programovat aplikaci pro hodinky, pro telefon, pro počítač. A projekt Catalyst umožňuje vývojářům to, že to, co se dá přenést, to, co je společné, se napíše jenom jednou, a potom vývojář jenom vezme tu jednu aplikaci a udělá o optimalizovaný verze uživatelského rozhraní pro ty jednotlivé zařízení. Což znamená, dodělá těch 10 práce, které jsou specifické pro to konkrétní zařízení, a díky tomu ta aplikace může být optimalizovaná pro každý zařízení zvlášť, což znamená, na každém zařízení se chová dobře, efektivně, rychle, dobře se ovládá, nejsou tam žádný kompromisy a zároveň to těm vývojářům ušetří neuvěřitelné množství práce. Jo. Apple ukazoval pro vývojáře spoustu krásných věcí, rozšířená realita bezpečnost, nová verze Swiftu a, a, a ta a VVDC přinese další jako desítky a stovky novinek, které se na tu keynote nedostali a bylo vidět, že ty vývojáři z toho, co Apple říká, mají opravdu radost a, a, že to funguje a že to pomůže jejich biznisu, že to pomůže jejich aplikacím a to ve výsledku pomůže uživatelům, takže a tohle je strašně hezký přístup, který za mě je mnohem správnější než se snažit to unifikovat a vlastně na každém zařízení mít nějaký kompromis, jenom aby to bylo všechno společný. Tady je to obráceně, ono se to společně připravuje, ale optimalizuje se to pro každý zařízení a každý zařízení díky tomu může běžet úplně jako na 100%, což je úžasný. No a pak věc, na kterou zase, po který strašně dlouho uživatelé volali, a to je možnost používat iPad jako druhou obrazovku k Macu. Když už máte velký iPad, máte krásný displej, proč to neudělat? A je to obousměrná komunikace, takže zase třeba kombinace Apple Pencil a iPadu mi umožní ovládat počítač. Jo, a určitě nebudou mít radost v duetu a, v podobných aplikacích, že tohle existovalo jako placený komerční služby a nikdy to úplně nefungovalo. Dělal jsem i video, Protože tam chyběla podpora ze strany Apple. A tím, že teď je ta funkce integrovaná přímo v operačním systému, tak máte jistotu, že to bude fungovat a že to můžete dělat. Na to se taky neuvěřitelně těším. A potom věc, která je pro mě osobně jako strašná srdcovka, byť, byť si ty zařízení nekoupím, je to, že Apple na tý představil nový Mac Pro a nový pročkový display a, to ukazuje, že Apple zvládá udělat unikátní, krásný, funkční, profesionální hardware. Což znamená, o Macu Pro se mluvilo dlouho, Apple ho sliboval už před nějakou dobou, pak se omluvil, řekl, že bude letos, bude letos na podzim a designově je to návrat ke klasickému hliníkovému Macu Pro, k té krásné věži, která je předizajnovaná a je nádherná. Je neuvěřitelně konfigurovatelná, je neuvěřitelně výkonná, má skvěle vyřešený odvod tepla, takže je to opravdu jako nadupaný profesionální stroj. A Apple k tomu udělal nádherný 32 palcový 6K HDR display, který přes Thunderbolt 3, přes jeden kabel zvládne všechno, má nádhernou nohu. A stojí to ranec, ale z pohledu profesionálního to stojí málo peněz, protože normálně to stojí několik ranců tyhle ty věci. Dokonce budou dělat i matnou verzi toho displeje, což jsme taky měli pocit, že už je jako minulost. Takže je vidět, že Apple dokáže investovat úsilí, lidský zdroje a finance do toho, aby neupustil ten profesionální segment, protože prostě najednou tady má displej, který je kalibrovatelný, má vysoký rozlišení, má obrovský gamut, má neuvěřitelnou svítivost, skvělý kontrast má otáčení na portrétní a na landscape režim, což pro fotografii pro nás je úplně úžasný. Kdybych seděl u stolu, tak nad tím absolutně neváhám a rád si to zařízení koupím. Tím, že hodně cestuju a u stolu moc nesedím, tak pro mě Mac Pro a ten nový Pro Display smysl nedává. Ale jsem strašně rád, že Apple neopustil tuhle profi branži. Dokonce od Macu Pro budou mít rekovou verzi pro serverovny, což už taky vypadalo, že byl segment, který Apple dávno opustil a už se tam nehodlá vrátit a vrátil se tam a vrátil se nám s plnou parádou. Jo, takže neříkám, že ty věci jsou dokonalí. všechno tohle, co jsem vám řekl, bude vlastně k dispozici až na podzim, protože tohle, bylo, tohle bylo preview pro vývojáře, aby se na to dokázali připravit aplikace a to je další věc, který si na Apple strašně vážím. Což znamená v dostatečném předstihu Uh, ukáže všechny nové funkce, ukáže směr, kam se ty věci vyvíjejí, uh, dá vývojářům k dispozici hardware, aby to na tom testovali a oni mají celý prázdniny na to, aby svoje aplikace uspůsobili tomu, že je tady nějaký dark mod na, na iPhoneu, že je tady nějaký iPad OS, uh, že se tady změnil MacOS, že jsou tady nové hardwareové možnosti, že jsou tady uh, nové API a tak dále. A na podzim, v okamžiku, kdy to dostane běžný uživatel, tak už tady máte vyladěnou kombinaci hardware, operační systém i aplikace. Všechno dohromady a v jeden okamžik to vlastně dokáže naskočit. A to je věc, s kterým mám velkou radost. No a úplně na závěr věc, která mi udělala a taky radost a je to ukázka toho, jak Apple umí krásně ty věci propojit a to je nový hlasový ovládání všech zařízení, ať, ať mají iOS nebo macOS. A tak Apple prezentoval nový hlasový ovládání, který je nádherný. A, a, a je jedno, jestli se budeme bavit o slepcích, nebo jestli se budeme bavit o lidech s nějakým motorickým omezením, nebo se budeme bavit třeba o ovládání v autě, to je jedno. A je vidět, že Apple na tohle myslí a vlastně dal dohromady to, co nabízí Siri, dal dohromady diktování, dal dohromady to, že všechny operační systém i aplikace jsou krásně udělané a mají tu accessibility, tu dostupnost pro lidi s handicapem jako do posledního řádku kódu udělanou. A všechno tohle dal dohromady a vzniklo z toho nádherný hlasový ovládání, který absolutně nemá konkurenci. Apple se samozřejmě nezapomněl zmínit o tom, že veškerý to rozpoznávání hlasu probíhá přímo v tom zařízení, nic se neodesílá do Google, na rozdíl třeba od Alexy, která prozradí všechno, co si říkáte, doma Amazonu, nebo od Google, kde se všechno posílá do Google, v případě Apple to všechno zůstane v tom zařízení, tam dojde k rozpoznání hlasu a dojde k té operaci, kterou chcete udělat, což je nádhera. Takže přátelé, já osobně jsem z tý keynote strašně nadšený těším se na beta testování, a zatím ty bety nemám a těším se na to, až se začnou v průběhu tohohle týdne objevovat další novinky, o kterých Apple nemluvil, nebo o kterých mluvil a já jsem je nedostal do tohohle videa. A jsem nadšený. V New Yorku je krásně, Apple představil spoustu krásných novinek, za mě pecka. Mějte se krásně, pokud máte nějakou jinou oblíbenou novou funkci, která vás zaujala, já jsem o ní nemluvil, napište ji dolů do diskuze, můžeme se tady o tom pobavit. Pokud máte pocit, že Apple je úplně mimo a vykašlal se na profesionály, nemá budoucnost, skončí v propadlišti ději a podobně, klidně to napište do diskuze a slibuju, že to budu ignorovat a nebudu se s váma hádat, protože já si to opravdu nemyslím. Za mě Apple ukázal, že přestože a má svoje problémy a s tím, že už nedokáže dělat wow efekt kolem iPhoneu. Kdo ví, uvidíme na podzim, zatím to tak vypadá. I když je otázka, co tady bude s Čínou a Trumpovo čínskou válkou, tak pořád dokáže dělat zajímavý hardware, software, přidal k tomu služby. Za mě je to pecka. Mějte se krásně. Ahoj.